Česko zpívá koledy dorazila po loňském prvním ročníku opět do Otrokovic. Na náměstí před Otrokovickou besedou se sešly desítky lidí, aby doprovodili dětské sbory spolu se sborem ženským i mužským při zpívání tradičních předvánočních písniček. Vyvrcholením večera byl čtvrthodinový živý přenos Českého rozhlasu přímo z náměstí. Je to akce, která se opakuje už po několikáté. My jsme se do této akce zapojili hned od začátku a já se přiznám, jsem tady poprvní, protože vždycky mi do toho něco jako vlezlo a dnes jsem si, nebo v týdnu jsem si připravil čas na to, abych si tady mohl konečně zaspívat. Koledy patří k Vánocům, já osobně řeknu, že když máme u nás Vánoce, vánoční stromek a vánoční večer, dostanu od manželky papírek, kde máme zhruba asi 6-7 koled a vždycky je zpíváme. My jsme to dělali, i když jsme měli děti. Oni to hrozně neměli rádi, protože my jsme je zdržovali, vlastně oni si chtěli rozbalit dárečky a museli s námi zpívat. Takže znovu, koledy patří k Vánocům a já jsem hrozně rád, že náměstí tady je zaplněno lidmi, kteří si s chutí zaspívali. Máme aspoň, máme něco pro kočku. Jo, Vánoce, Vánoce.
určitě koledy mám rád, protože to navazuje tu vánoční atmosféru. Navíc je to historický zvyk, kdy vlastně chodí koledníci, zpívali ty koledy a byli odměněni vlastně těmi sedláky, těmi domácnostmi, které navštěvovali, byla to odměna za ten zpěv. Já si přiznám, já moc zpívat neumím, ale když byla ta možnost dneska si zaspívat, tak jsem si zaspíval z chutí. A nedá mi, abych ta jedna koleda, Narodil se Kristus Pán, mě vždycky vyvolá vzpomínku na pana herce Kodeta v Pelíškách, kdy učil dceru Jindřičku hrát tu melodii, já na to nikdy nezapomenu. A tu tam vždycky mě ta koleda mi potěší, protože fakt ten film byl nádherný, takže i tento večer byl nádherný. Koledy jsou pěkné, na Tři krále se zpívá Mistři králové, takže já jsem rád, je to opravdu náměstí taky plné, bylo to pěkné a těším se na příští rok. Rukodělné výrobky klientů Naděje i dalších chráněných dílen, rozmanité občerstvení a hlavně všudy přítomná předvánoční nálada. To byly hlavní atributy tradičního vánočního jarmarku v areálu Otrokovické Naděje. Tato akce si už za minulá léta našla své místo v kalendáři a oblíbili si ji také obyvatelé Otrokovic. Máme tady tradiční vánoční jarmark. Tento jarmark už se stal tradicí od té doby, co vznikla sociálně terapeutická dílna, kdy jsme začínali asi 4-5 stánkama, prezentovali jsme jenom Naději Otrokovice. Se tento jarmark rozšířil do velikosti, kde se tady prezentuje asi 11 stánků, z toho je tady 7 dílen, kde jsou různé výrobky sociálně terapeutické dílny a k tomu jsou tady 3 stánky s občerstvením, ve kterém je kafárna Naděje, pak je tady Naděje Otrokovická OPS a plus ještě naše Naděje jako taková. Tady máme stánek s našima specialitama, jako jsou pečená jablka nebo nakládané zelí. Jako v dobách císaře Rudolfa. To vypadalo v prostorách střední průmyslové školy Otrokovice. Tamní studenti chemických oborů spolu s učiteli připravili noc alchymistů. Návštěvníkům z řad dětí i rodičů předvedli, že chemie může být vědou zábavnou a zároveň poučnou. Všude tady v těchto směsích je hliník a železo plus něco, co barví ten plamen do nějaké barvy. Hned ukážu. Trochu odstupte. Takže tady chlorid, měďnatý, modrá barva. Manganistan draselný, to tak prská krásně. A jemně fialová. Potom dusičnán sodný, taková žlutá, nepříjemná barva. A dusičnán barnatý, zelená. Všecko. My tady děláme pokus sopka. Je to vlastně jednoduchý pokus. Máme tady směs dvou látek. Je to chlorešnán draselný a sacharóza. 50-50 a musí se to hlavně dobře to promíchat, aby tam nebyly hrudky. Až to promícháme, tak s toho uděláme jednoduchou kopku, kterou tady asistent zapálí a udělá to prostě sopku. Tady máme nitrocelulózu, což je vata, na kterou je navázán kyslík a dusík. A po normálním hoření i nějaký odpad, ale při tomto hoření shoří úplně všecko. Noc alchymistů už je tradicí. Neděláme to samozřejmě pouze kvůli tradici, ale zejména kvůli tomu, abychom propagovali naši školu a zejména chemické obory. I když snažíme se propagovat všechny obory, nicméně chemie představená touto formou je velmi atraktivní, poutavá a k nám si najde každý prosinec vždycky spousta rodičů cestu a samozřejmě i se svými dětmi. Možná stále častá a stejná otázka, jsou chemické obory lukrativní?
Z hlediska uplatnitelnosti na trhu práce zcela jistě. Chemie ve Zlínském kraji má nezastupitelný podíl 37% celého průmyslu ve Zlínském kraji je tvořeno chemickým průmyslem, takže zájem a vlastně firem o absolventy našich oborů je jednoznačně velký. Někteří žáci základních škol, kteří si teprve vybírají střední školu, odcházeli z Noci alchymistů téměř rozhodnuti stát se v budoucnu chemiky. Přesně tak, ten koloběh je nezadržitelný a přijímací řízení do dalšího roku se blíží. My jako každý rok můžeme nabídnout samozřejmě obory zaměřené na strojírenství, stavebnictví, na služby a v poslední řadě také tady tyhle ty chemické obory. Oživení tradiční výuky se dočkali páťáci i deváťáci v základní škole Trávníky. Při společném vyučování se pustili do zkoumání tajů vesmíru, naší galaxie i sluneční soustavy. Jak se měsíc dostane mezi slunce a zemi? Tak vlastně ty sluneční paprsky, které by dopadaly na zem, se vlastně zachytou na měsíci. A tím pádem my vlastně ze země vlastně to nevidíme normálně, ale musíme na to mít takovou tu černou koli nebo speciální brýle, kterýma to můžeme vidět. My máme tady to slunce, pak tady máme různé planety, to jsme si vymysleli jako Mimoň planeta, pak ještě Lidl planeta a pak tady máme ještě hudební planetu a ještě třeba Hamburgerovou planetu a kámoš vymyslel, že tady letí Santa Claus. A pak tady máme naší zemi. Tady je země, tady mám černou díru, to je slunce, tady tohle měl být měsíc a tohle asi Neptun a tohle Saturn a tohle nevím. V dnešním dopoledni spolu se učí žáci 5. a 9. tříd, protože když se podíváme na školní vzdělávací program, tak zjistíme, že v rámci přírodních věd spolu ty předměty souvisí s 1. a 2. stupněm. A máme to štěstí, že zrovna teď vychází téma sluneční soustavy, jak v 5. třídě, tak i v 9. No tak nás napadlo, že by mohli deváťáci vyměnit roli učitele a žáka, mohli by se stát učiteli, no a ty páťáci to od těch deváťáků veznou rozhodně lepší, než od pana učitele. My jsme se samozřejmě s deváťáky museli na to připravit předem, protože v podstatě oni tady hrají tu důležitou roli toho vzdělávacího činitele. A zadali jsme si témata, rozdělili jsme se do skupinek. 5. třídu jsem rozdělila také do skupin, tak aby byli sice vylosovaní, ale tak aby byly skupinky vyrovnané. A v rámci hodin fyziky jsme ty témata upravovali. Deváťáci si před sebou zkoušeli, jak by třeba ten jak mohl odpovědět, jestli to pro něho není složité a podobně. Měli nakopírované části učebnic z 5. ročníku, aby přece jenom to učivo bylo trošku adekvátní tomu páťáčkovi.